Ah, der Wind. Ja. Da steht er! Da steht er! Ja. Witko. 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 Hlavně tam chodte ještě hrábit, jak s těma ksichtama. K těm policajtům, hezky. Kde mám jít to? Ukaž. Ne, to ty. Ty vado, a... Já budu padat totiž zíry, víte? Takovým zlatým, na kterém jsou ty dvě. Takhle dva srdíčko. Říkám uhej, to je takhle. Takhle budu. Jsi dneska nějak v ráši, hele. Ty jsi dneska fakt rozjetá, ale takhle drzdu jsem tě ještě nezažil. To se ještě divím, že mě netýká. Je divný. Pojď za smrdí. To je kečup, prosím tě. Sice to je sko kečup, ale furt je to kečup. Ale tady na té straně to stejně není vidět. No, ale mi to baví, já tam nevidím. Na druhou stranu nevidím, víš? A tam mám tu vestu. No, teď tak máš vestu s kečupem, no, teď to je ideální přece. Tak nemůžu padat bez ní. No, ty už teď nepadáš, ty už si padla, víš? No, tak padla jsem, tak já si sundám tu vestu. Leč. Máš krátký nohy. Fuj, moje vlasy. Nemáš ráda svoje vlasy? Mám, ale nemáš. Ne, co? Tak no, tak to jsem měla říkat, protože já si přidám kečup. To vypadalo hodně brutálně. Ne. Ne, to je to. Pozdě. A máš ráda moje kečup, ne? Ne. Dobrou chuť. Ještě chvilku kečup, pojďte. To vypadá. Fuj, když mi to teče dolů. Kam? Na to chceš, aby ti to teklo nahoru. Já nechám to nikomu nekam. Tak nechápu, ty to teče dolů. Jsi říkal ani zákon. Zase někdo objevil něco. Hej, kdybych věděl, že budu furt krvavá, tak to netočím. Ne. A jaký je ten kečup? Aspoň normální. Zjistil, co jsem mohl, čím jsem se mohl živit. Maskér, víš? Ne, to by se nemohl. No, tady to asi neslízáme, hele, teď ty jsi to jako... Ona fakt mu se zavřela, že jí to jako... Domčo, tak teď si mě normálně, teď jsem si ti začal ještě víc vážit. Co to ještě mám? Fá, no, viděl jsi to. Vůbec si myslel, že jí nakrvený. Nemůžeš otevřít tu pusu, jako, že nemusíš mít zavřenou. Fůj, to je nechutný. A to jsi ještě neviděla. No. A já nemám ten zlatý náramek na krku. Co máš? Nemám ten zlatý náramek. Chceš náramek, aby měla na krku? Ona teda nevím, říká náramek, když to je na krk, víš, ale... A proč? To je, to je současnost. To je současnost. Je to současnost. Jo, to jsou bílí, normálně z Itálie. Mhm. To je velice podstatný, že jsou z Itálie. Ano. Řekni to ještě jednou na kameru. Řekni to na kameru. Ne, ne, řekni. Řekni to na kameru ještě jednou. A proč? Že jsou bílí, že jsou z Itálie. No, hej, tak... no, řekni to. Tam měli na kameru musí. Zlatý. Neřekne to. Vy jste to řekne jinou perlu, jako no, tak... Ty vado, hele, tamhle podívej se na tu díru, tam by se povedlo dostat nějaký ty děti, protože by tam vyčumilo. Tak můžeme ujet, věď. Tak je to...